Český ráj a Turnov. Tohle menší město se vyznačuje skvělou polohou. 40 minut severně od Prahy, 15 minut do Liberce, hodina do Špindlu a 3/4 hodiny do Jizerek. Český ráj je tak blízko, že tam dojdete pěšky. To jsou důvody, proč je Turnov vyhledávanou turistickou lokalitou. To vše umocňuje kompletní občanská vybavenost, skvělý přístup vedení města a moderní gastropodniky. Jsme ve spodním centru Turnova, přímo u řeky Jizery a pár metrů odsud se nachází apartmánový dům Rozárka, který vám dnes představí. Ve třech podlažích je 5 útulných apartmánů o velikosti 1 až 3 kk, kde je celkem 17 lůžek. Podkrovní apartmán je možné rozšířit na 4+ kk se střešní terasou orientovanou do vnitrobloku. Majitelka během posledních let celý dům zrekonstruovala a vybudovala oblíbené místo pro turisty, kam se dlouhodobě vrací stálá klientela. Současné využití je sezónní, nic vám však nebrání dům využívat celoročně a znásobit tak jeho výnos. Využití domu je jen a jen na vás. V přízemí můžete obnovit prodejnu či kavárnu a ve zbytku domu mít vícegenerační bydlení. Nebo dům rozdělte na bytové jednotky, které můžeme společně dlouhodobě pronajímat. Nemovitostí na prodej v Turnově moc není. Proto si nenechte ujít tuto investiční příležitost. Já se na vás budu těšit na prohlídkách, kde společně můžeme probrat veškeré podrobnosti této investice. Do té doby mě můžete sledovat na sociálních sítích.